dobrou formou předních mužstev jsou spokojeni i jejich fanouškové. Mezi ty nejvěrnější patří v Jihlavě důchodkyně Kučerová z Pávova, kde se na výborných buchtách zastaví každý hokejista, který kdy v Dukle hrával. A jihlavští svěřenci trenéra Pitnera dokázali brněnskému mužstvu trenéra Vaňka, že to s obhájením mistrovského titulu myslí vážně. Odrazili počáteční nápor soupeře a pak si zajistili dvoubrankový náskok. Ovšem vyhráno jihlavští ještě neměli, ani hokejisté, ani diváci. Brno střelilo branku. Byl to pravý ligový boj, tvrdý a mužný, se všemi krásami ledního hokeje. Teď jenom, abychom na zimní olympiádě v Grenoblu měli často takový důvod k radosti, jako měli fanouškové domácí Dukly tady v Jihlavě.